společnost Ebrána chtěl přivítat v našich prostorách a hrozně rádi děláme dobré skutky, tak jsme byli rádi, že jsme vám tady mohli ty prostory takto zprostředkovat. O programování a o NETE frameworku já nevím vůbec nic, takže na mě se obracejte jenom ohledně organizace tady těch prostor. Když by vám chybělo něco z občerstvení, když by vám něco přebývalo nebo jste něco nemohli najít, tak to jsem ten pravej, abych vám pomohl. Jmenuji se Kamil, budu sedět v průběhu toho dnešního odpoledne ve vedlejší místnosti, tamhle za tou mobilní příčkou, takže když uslyším, že se tady něco děje, tak když tak i přiběhnu, ale jinak se mě tam když tak odchytněte. Jsem rád, že za Ebránu tady přišli mý kolegové, zkušení programátoři, a oni se asi budou představovat, ale sedí tady šéf vývoje David, programátor Milan a vzadu ještě, já říkám programátor, pánové, omlouvám se, jestli máte jiné pojmenování, označení, ale programátor Petr, no a všichni ostatní pak jste tady vítáni jako hosté. To je ode mě takhle asi všechno a předám teda slovo Vítkovi, který to má tady dneska asi na starosti spolu s Petrem, který vás bude u toho ještě taky natáčet. Čau, já se jmenuji Vítek Ježek a já bych teďka udělal takový představování. A jestli jste někde byli na posledních sobotách, tak většinou jsou takový různý představování jako nudný a lidi tak jenom jako sedí a něco se jako povídá a mě to zase tak úplně jako nebaví. Takže bych vás teďka chtěl všichni požádat, abychom se jako postavili všichni. Já už stojím. Já stojím. Já se tady mám kamerování. Ty počítače to nechte a pojďte za mnou. Sem. Vyzkoušíme si to, jaký to je jednou být tady na těch brknech, co znamená svět. Uděláme tady takový kolečko, jako, se snažit nějak jako vyjít. Já si ten projekt nějak to vypro. No, jo, no, nějak aby na nás jistit. No, to jo, super. Hele, Honzíku, ty taky. Čau, co došli. Ne, takový, my tady potřeba všichni. Jak se vplížil, dneska nepřednášíš, dneska nic nepřednášíš. Pojď, Honzíku, nekaž nám to. To zvládnete bez ne, to nezvládneme bez sebe, pojď. Honzíku, pojď. No, ani za mě někdo přišli, tak pojď. No, tak to bude na 10 minut, potom se to vyřešíš. Pojď, čau, 10 čau. 10 minut, jo. No, na 10 minut, to bude hodně. Ne, neudobí 10 minut. 10 minut na té času. Tak, a teď. Budeme muset to velice rychle zvládnout a já doufám, že to dám. Tak, v zásadě to, co bych rád udělal, tak je vlastně hrozně jednoduchá jako aktivita, kterou se pokusím nějak vysvětlit. Je to o tom, že si tady půjdete do kruhu, řeknete něco o sobě. Takže já jsem Vítek Ježek a kromě toho, že taky někdy programu a tak dále, tak co mě fakt zajímá, co teď dělám, tak jsou rekola, dělám parkový bike sharing v Praze, to je jiný městek, tak to bylo jako po mně. A potom udělám nějakou aktivitu, kterou dělám rád, ale udělám jí patomimicky. A vy máte ten zbytek, odhadno, co vlastně rád dělám, jako. Takže třeba já... Spím, super, tak. Ne, z druhé strany. No a většinou tady posvětlo jiné kočiček. Mílo nevím, co budeš tak já, ahoj, já jsem Tomáš Matnoha a programu NETE. No, mám stejné jméno, ale nejsem s ním nějak do rodiny. Programu NETE, ale poslední dobou se hodně zabývám i WordPressem, což vám určitě přijde jako prasácky. A jinak jsem teď na volné noze po škole a chtěl bych tomu pokračovat. A můj web najdete na matanoha.cz. A teď nějakou tu pantominu, jo? Co rád dělám. Já vyhlaš. Na závěr, tak to bylo těžké. Tak ahoj, já jsem Honza Doleček, když jste si znáte, že znám. Přezdívka, jsem programátor ve firmě Pecky Design, kde děláme nejlepší e-shopy v České republice, říká za mě.
pracuju vlastně jako na sám na sebe a zabývám se vlastně nete, teď full PHP a kolana. Tak, nějakou pantomimu. Pěš. Ospoda jde tohle barát. Čau, já jsem Filip Procházka. Na furu jsem dřív byl jako osypal, teď jsem se tam přeměnil na Filip Procházka. Na Twitter jsem osypal. Dělám dámejlo, programátora. A vyvím kdyby, kdo možná znáte, používáte. A co dělám rád? Jo, tak. Kung fu. Tak ahoj, já jsem Jirka Pudil, jsem z Brna, studuju Masaryčku a spolu s Honzou vyvíjíme peckový e-shopy. A tyjo, co rád dělám? Já jsem Vilík, když známe jsem byl na Defor, známe jako Enovis. Teďka tady jsem v Klevisu a tam dělám vše možné věci. Dělám taky trochu programu bylo. Co rád dělám, tak
Motorky? Kolo. Ahoj, tak já jsem Milan Gazda, programuji tady už 7. rokem v Hebráně. A teď kolem čeho se motám, tak je spíš rodina, barák a tak. To je pro mě asi teď jako priorita po práci. No víc už nejsou prachy. To se žere úplně všechno. A zájmy. Těch už moc není. Ale když tak mám čas, tak... Jsem ještě přesunit taky? Co? Honza taky a Kamil, ne? Kamil, já už jsem byl. To jo, ale my tady děláme, kromě toho, že ty co děláš ještě jako pantomimu, kde uděláš tu svoji oblíbenou aktivitu a zbytek je to hádá. Aha. Ne, co? Dobrá, tak ahoj, já jsem Kamil. Nemám problém s pitím. A říkal jsem, že neprogramuji, že o programování moc nevím. Já tady na Hebráně mám na starosti tuto místnost a vzdělávání a školení našich klientů, občas i našich zaměstnanců, ale ne teda na programování. No a v osobním čase volně to se bude blbě asi ukazovat, ale tak řekněme, že si nasadím něco a koukám. Tady už pan to vymá. Stalking. Ne. To tak většinou toho mám zase době předvádí nový křížem. Stále stalking? Vyslivující oči. Třeba koukání na televizi nebo kino a tak. Takže to je za mě. A Honzo, co ty? Honza rád píše domácí. Honza právě dělá pantomimu toho, co rád dělá. A Honza právě dělá domácí úkoly. Já myslím, že něco dělám do školy, ne? Já tak mi právě... Já se spletl, třeba si myslí, že dneska přednáší. Ne, on dělá nějaký ten čeníčko. To jsem dělal. Super, tak jo, díky za to představení, tamhle jinak ještě pošleme takovou věc, kde se budeme psát, no vlastně jsme váš pro ty lidi, kteří třeba nevědí, nebo se to poprvé dělat, tak jako dobrý, než jako hejty, jenom těčku, jako, tak se zmíní se nějak takhle potřebovat. A otázka je teda první přednášky, jestli teda Kumbaj s nám ještě nedorazí. Nikdo vypadá, že teď ještě když jde. Vypadá, že teď ještě jde, tak no musel bych být, takže. Ne. Dokonce, tak se nám rovnou představí. To má David, ne? To bude, ne, to bude, ale pokud to bude uvás, tak... No hele, to je... Tak snadka. Čau. Tyjo, taťka. Čau. Tak pojďte rovnou k nám a rovnou se nám představte. Jo. Já ještě nechám zapsat. No tak jsem případně po přesouvání, tak byl se tady napisal uvás. To jsou až ne, jako ed. To je jako zabíjáč. Jak někteří mají dít, tak Vítek má je. Všechny mají prostě spokojní. Všechny starý. Tak hele, Kája. Já na vás budu tady takhle povídat, jo. My tady děláme to, že jdeme tady do toho našeho kroužku. Řekneme, kdo jsme, co děláme a potom pantomimicky ukážeme nějakou oblíbenou činnost. A ostatní mají za úkol to uhádnout. A už jsme řekli celý kroužek a čekáme na vás dva, aby potom Kubaj si mohl si dát tu svoji přednášku. Protože David dojde až později, takže ty jsi teďka první. To je co? To musí mě rozmrznout. Musím se opakovat. Počítal s tím, že já vás všichni rozmrznout, ale kde by vás dostat, ale všichni by dostat. A kde by už tady? Řekneš, že kdo chceš, co se jako dělá. A budeš špatný, když musí dělat čeká. Jo, takže já jsem Kyril Čížek. Pojď to prostě. Kyril Čížek, já programuji. Já jsem taky ty chodky věci, které nejsou moc od frontendovýho. A byly to výstavy, a ta báze, optimalizace. Čeho se přesně chce, bylo pravdivé, co bylo. Jivní věci, ty BHBčko můžu. Ale se je už široký spektrum. No, to je BHBčka. Já myslím, že to je. Tak ještě něco jiného.
Nejde se tam nevykryš, to bude. No, okej, pozor. Píšiš. Povídky. Co se to dopadá divně? Už se to zlepšilo. Erotické povídky. A jdi růb se růlím. OK, super. Vajs. Vajs? Pojď. Jo. A co mám udělat? Řekneš, co jsi, kdo jsi, co děláš, a potom to mimo ukážeš nějakou výběrnou činnost. Já začnu komentovat, protože mi to nahráme. Aha. Dobře. Tak já jsem Jaroslav Kubíček. A přijel jsem teďka z Prahy. A dálkově ještě zpídu teda v Hradci, ale pracuju v Praze. A social bankers. A tak co? Chodí do školy. Na chvíli, ne, ne, ne. Vyšší turistika. Ne. Co ty vyspálu? No, hiking. Tak jo, tak jsme se všichni a teďka teda si dáme chviličku přesámku a nachystáme se přednášku. Super. David tady není. David. Jsi jako pak myslel, že přijde Davidu první. Já tu přepsat asi. Technická otázka. David nám volal, že se včera hrozně ožeral, že postrádá notebook a že ho hledá a že přijede. A zase my ho máme čekat. Zase. Ale si to tady jde. Tak já zločím.